Ten, na kterýho jste všichni čekali, už tady sedí se mnou ve studiu, je tady Rytmus. Ahoj. Azdar. Jak se daří? Vy máte, já myslím, že po tom prvním dnu, co se stalo na Slovensku s tvýma CDčkama, tvůj manažer říkal, že není ani jedno, že má jediný master, jinak nic. Není, že ani jedno, ale vylisovali určitý počet CDček, ktorí si mysleli, že stačí, dajme tomu na 2 týždne. Nestačil ani na první den. No presne, a oni vedia už podľa prvého dňa, že keď to takto pôjde, tak do konca týždňa nebudú mať nič, takže sa začali vylisovať nové. Tak, tomu se říká, dámy a pánové, úspěch. To je šikula. Jen si ulev, tady je dobrá, dobrá klimatizace, všechno tady to jde hnedka pryč. Hele, hráli jsme první videoklip. Víš, kdo je Papa Finney? Vím. Viděl jsi jeho videoklip Jsem pán. Podľa mňa je pán. OK, já se někdo říkal, že natáčel ten videoklip s tou Audinou tam a pak odjel domů električkou. To je taky docela slušný, ne? To si môžu iba páni dovoliť. Tak, to je ono. Ale já ho cením. Jo? Máš rád, OK. Znáš ten forek, mě teď tak napadlo, to tady teďka hrozně frčí, ale podle mě jaký určitě slyšel, co řekne Rytmus, když potká Lugera. Kdo je Luger? No to je ze Slovenska jeden frér. Nevíš? Jsi zabil. Já. Ne, to jsou takový akorát. OK, hele, tvoje album, a neslyšel jsi to do teďka, tenhle forek úplně je lepší, to bylo. Vůbec. Dobrý, nevadí, jdeme dál. Tvoje album Král je druhý solo album, každý ví hrozně, ještě dřív, než vlastně vyšlo vůbec ven, když se věděl, jak se bude jmenovat, tak hrozně lidí mlelo hrozný jako bejkárny, že jak ty se můžeš nazývat sám králem, blablabla. Když si to pak poslechli, tak asi zjistili, že ten král je někdo jiný. Nazval jsi to naschvál takhle, tušil si, že ty lidi si to hnedka vědí, že to bude takhle jebat do těch palic, jako že to budeš tvát, nebo... Tak viem, čo robím, vieš. Je to zdvojmyselné, vieš. Niekto si myslí, hneď prvoplánovo napadne, že čo si o sebe myslí, ale treba si vypočuť a netreba súdiť hneď. Tak. Treba ísť do hĺbky, alebo treba spoznať, až potom môže niekto súdiť. A myslíš, že někdy, ale to mají ty lidi třeba s tebou těžký, protože ty někdy vystupuješ vyloženě jako prostě, já nevím, ranář, jako člověk, který prostě si jede, vole, nějaký akorát nic ho nezajímá. A pak sám řekneš takhle, že musíš jít trošku do hloubky, že třeba ty lidi to ani jako nenapadne, že by měli jít trošku do hloubky, když tím takhle servíruješ na těch deskách. No tak čo máš spraviť? Tak jak to je, tak to je. Vieš, proste... Rozumiem. Nebudem nikomu nič vysvetľovať, ani že chodte do hĺbky, alebo ja neviem, proste robím si, čo chcem, robím to, čo ma napadá a hlavne robím to, čo ja uznám za vhodné. A ľudia by sa s tým za tie roky mali trošku naučiť žiť, lebo vždycky ja robím iba to, čo ja uznám za vhodné. Nikdy to narobím podľa toho, čo sa ľuďom páči, alebo čo sa píše, alebo či niekde sú nejaké komentáre, alebo neviem, proste ma to nezaujíma. Ja žijem srdcovo, pocitovo a robím si, čo chcem. Proste kľudne zoberiem, prerobím aj hudbu, ktorú malo 100 ľudí, tak ja si ju prerobím, lebo chcem. Já se snažím žít neobmedzeně. Jo. Vidíš sám, nebo takhle, určitě je to obrovský posun od Bangora až teďka jsi se dostal sem. Změnily se nějak tvý jako radikálně názory na určitý věci? Třeba na Bangoru si začínal s tím, že tě nezajímá to, co má, kolik máš u sebe, ale kolik máš na sobě. Změnily se takovýhle věci, nebo to furt máš stejný? Tak vždycky je to tak, že pozeráte, že tě mám na sebe. Tak ja, pozri, hlavne cigánsky sen, tam som rapoval o cigánoch. Doteraz ja nechápam, že jak sa to môže bielým, tá skladba. Lebo tá skladba čisto tam iba hovorím o cigánskom živote a o cigánskom sne. Ale to je jedno. Ale človek tým, že ide nejakou cestou a v tom má úspech, tak tým pádom sa aj vyvíja, lebo ide hore a prichádza na nové všelijaké veci. A kľudne teraz si dovolím tvrdiť, že pred 10 rokmi som bol sprostý a nadával som na niečo, čo som ani nežil. Chápeš? Takže sa posúvam. A ver tomu, že keď ma stretne za 10 rokov, keď budem mať okolo 40 rokov, tak zasa budem ináč rozmýšľať. Lebo zase to budem vidieť inde. Pokiaľ moja cesta bude narastať, pokiaľ sa zaseknem, tak ti nič iné neostáva, už si iba držať ten svoj názor, ktorý máš v tom zaseknutí. Jasný, aby si nespadnul úplne dole. Aj to sa môže stať, lebo niekto si ide proste vo svojej mimoze, že už viacej narastie a proste sa zasekne a ide si v tom. Okay. Teď tě ale zaseknu já, my si dáme videoklip. Je to poprvé v životě, co se bavím takhle naživo s člověkem, který za 24 hodin prodal alba natolik, aby to byla platinová deska. Je to hrozný fofr. Čekal si tohleto vůbec? Čakal aj nečakal. Na jednej strane ľudia sú nevyspytateľní, takže nemôžeš nikdy vedieť. Co se stane, jasne. Ale zas
keď som pozeral na YouTube, koľko z tých promo videí videlo ľudí, bolo za nejaký mesiac úplne okolo 600-700 tisíc, tak si povie, že keď je o to taký záujem, to znamená, že by mal byť záujem aj o ten album. Jasne. Všade, kde to je, kde sa vypustí nejaká správa, tak je to najkomentovanejšie. Proste či už hejteri alebo fanúšikovia, proste všetci to riešia a o to ide. Ona je i tak postavená, když jsem tu desku poslouchal, tak tam je vlastně od všeho mi přijde, to myslím po hudební stránce, tak od všeho je tam úplně kousek, že jo. Máš tam, není to prostě jakoby jednolitý, že to je třeba jenom vole striktní hip-hop, ale je tam prostě podle mě milion stylů. Dnes to asi dělal, aby to bylo pro všechny, ne? Aby tam každý našel něco. Tak nebo... ja už som v tej komunite hip-hopovej dokázal všetko, čo sa dá spraviť, dá sa povedať. A hip-hop ako komunita mi nestačí. A čím som starší, tak berem... Neviem, ty nechtějí moc platit. No, zabil. Ale berem to ako hudbu, lebo ja mám rád hudbu a už sa neobmedzujem iba na hip-hop, ale proste kľudne tam môže byť nejaká princovina, kľudne tam môže byť úplne R&B veci. Proste je tam aj striktný hip-hop, je tam aj hitový hip-hop, je tam proste Moravánka, tak to je tam hlavne. Hoci čo, proste musíš to brať ako hudobný album, ja už sa nechcem brať ako hip-hoper. Skôr keď si vypočuješ, ja neviem, Jay-Z alebo Kanye Westa, to už nemôžeš povedať, že to je hip-hopový album. Proste je to to, čo cíti a hotovo. Tak to treba brať. Tento album je proste zasa iný od všetkých, čo som doteraz vydal. Dobře. Máš tam jako jedinej tady odsaď vůbec asi premiéra, na to se tě určitě ptá, každý mě spíš zajímalo, když ti poslal poprvé, když jsi šel poprvé tuhletu pecku, protože já jsem někde četl, že ty jsi mu poslal rapy a on si to všechno upravil, až pak ti to poslal do finále. Najprv mi poslal pecku, ktorá bola fakt, iba bože. Iba toto tam bolo. Iba toto tam bolo. Aj, a to som hlavne som pozeral, že ježiš, to čo je úplne, že dúfam, že to takto neostane. A on mi napísal, že neboj sa, že skreče, basu a všetky tieto veci tam doplním. Takže som mu urobil rap, som mu to poslal a až potom to celé ako spravil. Jasne, no sa mi to poslal a ja som si to znova zarepoval. Aha, takže znova si to ešte, když to bylo ve finále vlastně. Zase, lebo zase to bola iná energia, keď som počul už potom tú skladbu urobenú celú. Jak to na té působilo, jestli to si šel poprvé? Já to myslím takhle, třeba když jsem to slyšel poprvé, tak fakt jsem si z toho sedl na prdel, protože mě to hrozně rozsekalo. Zase jsem mluvil s hodně lidmi, řekli, že to ty vole jak nějaký starý kam to je prostě podle mě klasická věc od premiéra, vole. Tak jsem to chcel. A je to úplně šílený, prostě mě to hrozně kopalo, jak to působilo na tebe. Neviem, ako, či je to šílený, prostě je to premiér, je tam zachovaný ten jeho zvuk a je tam zachovaný premiér prostě. Niekomu sa to páči, niekomu sa to nepáči. Ja som prostě premiérovi povedal, urob mi klasiku 90. roky prostě, keď si robil Kers One-ovi, MC's do to som povedal, proste som povedal, že klasiku, tučný beat, nejaký sample, scratche, daj mi tam shoutout a hotovo, viac som nerešil. Jak dlho mu to trvalo? Tak od telefonátu to trvalo asi tak mesiac a pol. No tak to docela jde na to, že to je premiér. Máš tam ještě spoustu dalších lidí, který já jsem třeba vůbec neznal, ale tak už jsem si četl ten člověk z Chicaga vlastně, Popovič. No, to je nějaký tvůj kamarád, nebo to je někdo přes... Je to môj kamarát, dá sa povedať, alebo takto poznám jeho brata veľmi dlho, ktorý žije na Slovensku a on mi raz hovoril, že má brata, ktorý žije v Chicagu a nejak sme sa na seba nakontaktovali. A vlastne on potom prišiel na Slovensko zo Chicaga a sme sa skamarádili a zistili sme, že vlastne počúvame takú istú muziku a zaujímame sa o hudbu, tak sme to spojili. Jasne. To si vybral z Čech, tam máš vlastně Viče, to si měl vždycky, to je jasné, že to... Jasné. Máš tam teda jenom jednu pecku od něj? Dvě. Tak to je dost, Hajtkovič tam má třeba jenom jednu ze Slovenska. Hajtkovič ma prekvapil, lebo Slováci, dá sa povedať, že mi púšťali všelijaké hudbe, nič sa mi nepáčilo, ale Hajtkovič je predsa týpek, ktorý dokáže prekvapiť. Jo, takže jsi vybíral, takže vůbec se jako nevykašlal na třeba vaší scénu, co tam máte, oslovil si nějaký producenty, ale nelíbilo si to, nebo oni ja už tých slovenských poznám a viem, že nemajú na to. Väčšinou ten ich zvuk je úplne zlý a ja potrebujem hitové veci, ktoré sú fakt, že na svetovej úrovni. No tak ale Hajtkovič to zvládnul, si myslím, tohle. Hajtkovič hovorím, že to je človek, ktorý dokáže prekvapiť. Okay. Sledujete Pátý element, se mnou je tady Rytmus, dáme klip a jsem zpátky. Bavíme se o albu Král, se mnou je tady Rytmus. Bordel vlastně začal tohle pondělí, ta deska vylezla, jak už jsem o tom mluvil, co se stalo s těma prodejema, to je jasný. No v Čechách už bola, tuším, štvrtok. Jo, v Čechách už ale ve čtvrtek. OK. A ty ale nejedeš vlastně jenom tuhle desku, nebo vraťme se dobře, producenty už jsme brali, co jsi tam měl, máš tam i jako hosty, tam máš Tinu několikrát.
Dvakrát, no tak to... Ega 3krát, Bratrance 4krát a Manku. Já bych se chtěl zeptat na písničku Šalalaj. No. Tam u toho není napsaný žádný producent. No, to byl Mad Skill a to se stala chyba. Aha, tak sakra, jo, vlastně na to jsme úplně zapomněli. Mad Skill je tam několikrát, ten je tady odsaď, toho znáte ze Scoop Records. Ten dělá ale to sa spraví, lebo prvé kusy vyšli takto, lebo som v strese. Já jsem si právě nejdřív říkal, jestli to je, jak udělali jste si třeba vy dva s Egem udělali nějakou prdel ve studiu, tam jste si to nahráli, to, co jste jeli, říkám, pak to je pič, jo, tohle to museli stejně, kdyby dokázali udělat tohle, tak si tu hudbu dělají sami. No, to je chyba iba. OK. A co to? To se napraví. Hele, já když jsem přišel poprvé tu pecku Šalalaj, tak jsem si říkal, krávo, ta tvoje část OK, pak šel Ego, říkal, no tak to už je ale moc jako ty vole. Počkej, ale poslouchal jsem to potom znova a teď je to snad jedna z mých nejoblíbenějších tam. Jak to šlape ten beat a ty do toho, tak mě to přijde hrozně. To je to, že už ľudia ma za tie roky poznajú a vedia, že môj album bude obsahovať vážne skladby, srandové skladby, ktoré sú, dajme tomu, do klubu, lebo do klubu nemôžeš dávať nejaké veci, nad ktorými sa ľudia budú zamýšľať. Proste ľudia potrebujú byť uvoľnení a baviť sa. Tá skladba je úplne do klubu stvorená. Ešte ani nebol album vonku, už som to hral v sobotu niekde na Slovensku a ľudia už si to išli so mnou, lebo už som videl, že sa chytajú. Ďalej tam mám skladby, ktoré zasiahnu tvoje srdce, ďalej tam mám skladby niekde, kde sa musím vyrozprávať, ďalej tam mám rapové skladby. Proste to je môj štýl. Jedna z mojich devíz v mojom rape sú aj takéto skladby, proste to... ale je to založené na flow a založené na srandovných, ja neviem, srandovná výpoveď tej skladby. Jo, proste vyprávaš hocičo, nedokáže to hocikto takýto text napísať, vieš, lebo musíš to naštilizovať, musíš vedieť ísť do hudby s tým hlasom a musíš tam mať správny flow. To je môj štýl originálny, ktorý nikto tu nerobí. OK, tak to je jasný. Ale kromě toho vlastně, že teďka si vydal tohle album, tak si i rozjel, já nevím, jestli jsi to teda rozjel ty, nebo jestli ti to někdo dělá, máš vlastně, prodáváš kolekci k tomu svých triček, oblečení. Předpokládám, že jsi to asi sám nenavrhoval, ne? Že ti to asi někdo dělal. Navrhovali mi to ľudia z Ústí nad Labem, sú to veľkí páni. A stránku môžem povedať? Jo, stránku si řekni v pohodě. rytmusekral.com. Nečekané. Tam sa to dá všetko objednať a kúpiť. A je to takéto tričko, dá sa povedať, že je to k môjmu albumu. A ono jich je tam i víc. Čistý fake a... Koukněte se na ten internet, vole, tam je to všechno, já jsem to včera prohlížel. Ještě mě tak napadlo, nebojíš se trochu, když používáš, vole, vlastně ty to máš i vykerovaný, to logo, tohleto, že po tobě půjdou. Ta firma automobilová, to tady nemůžu říkat, která. Kdyby po tobě šli, že si jim, vole, sebral tohleto. Já si myslím, že ne, ale tam není Bčko. No to jasně, no, ještě abys tam měl, vole, Bčko. Ale myslíš teda, že s tímhle by neměl být problém? Asi ne, myslím, že ne. A když tak budeš mít asi dobrý právníky už, ne? To nevím, ale tak, nevím. Podle mě je to pro nich reklama ještě. Jo, navíc ještě, ty vole, tak to je. Tak to jede. Hele, k této desce ty máš venku 2 klipy. Je to tak, jeden je na tu věc s Vičem a ten druhý videoklip, vole... Cortis Records. Jasně. A takže teďka chystáš, jo, vlastně čekáme vlastně na ten jeden videoklip, nějaký šíleně drahej asi. Nějakých 5 milionů nebo kolik tam bylo, já teďka přesně nevím. V jakém stádiu je výroba toho klipu nebo na čem to už to mělo být? Tak. Trailer na ten klip, minutový. A dá sa povedať, že ten klip je... točili mi to ľudia, s ktorými robím už dlhé roky, ktorí robili aj Život je boj, ale postprodukciu mi robili ľudia, ktorí robia proste svetové reklamy alebo robia efekty. Nadúpaný, takže bude to nadúpané a bude to založené, dá sa povedať, že na tých efektoch 3Dčkových a... Teďka, když mluvíš o těch starších klipech, já jsem si vzpomněl, když se točil, myslím, že to bylo Potrebujem tvoju nenávist, tak tam máš Infinity, je to tak? Wow. Tak tady, vole, jeden moderátor, není teda Součka, je to někde z Čech, tak jsem někde slyšel, jak vypráví, že to máš učený od nějakého zelináře z Piešťa. Je to pravda? Něco. Víš čo, nevím, my jsme došli, Racer donesl nám to a viac ma nezaujímalo. Já jsem si to myslel, že to jenom tak napadlo, že to někde vyprávěl, asi chtěl být jako vím, že by se chcel někdo těšit, že to má možná Pojčan, ale mám to v piči úplně. Jasně. OK, dáme další videoklip, děti. Sledujete 5. element, se mnou je tady Rytmus, bavíme se o jeho novém albu Král. Všichni určitě, co jste to slyšeli, tak víte, kdo je Král.
Ale kdo tě můžeme tě vůbec třeba potkat v kostele? Jedeš takovýhle věci? Nebo jsi si věřící prostě, že si věříš, ale do kostela takhle nechodíš? Tak církev a jako to, či v niečo verím, to som povedal v tejto skladbe, aký mám na to pohľad. Proste Ale v kostele tě teda nechytnem. Nechytne, lebo nemusím tam chodiť niekam na nejaké seansy, kde človek káže niečo. Proste. No ale kdyby si někdo založil nějakou církev, tak bys tam mohl dávat své peníze do toho. To je moderní. Že všichni tyhle som nerozmýšľal. Ja som iba rozmýšľal v tej skladbe, že je niečo medzi nebom a zemou a môj pohľad na to je, že viem, že niečo je a prečo niektoré veci sú takto, že či to není iba v hlave. Proste tam je to v tej skladbe všetko vysvetlené, že jak sa na to pozerám. Verím proste, že niečo je nad nami, že nejako to tu vzniklo a dá sa povedať, že nechcem to tu ani rozoberať. Pohodě. Jak je rytmus dnešních dní, třeba když se vrátím zpátky k Bangoru, tak jsi tam měl skladby, jak jsi tam vole všude vole od Prahy do Blavy, nebo jak to tam bylo takhle. Co děláš? Změnil jsi už přece jenom starší, vole, jsi hodnej kluk. Tak jak to máš? Jako som, dá sa povedať, základ je v kúse ten istý, ale nechcel som urobiť Bangor 2, že zase to isté budem hovoriť. Ne, o tom já nemluvím. Já mluvím o tom, jaký ty seš osobně teďka. Aby sám tady prozradil, aby lidi konečně věděli. Tak možno som menej na možno už neriešim tak tú hip-hopovú komunitu, dá sa povedať, lebo... Ale to je zase tím vývojem, že ty už se dostal někam úplně mimo. Keď už predávaš dlhú dobu, tak ty sa nemôžeš ani umelo držať dole, vieš, lebo proste takto není. Takže možno som sebavedomejší, možno není som už taký a som si vedomý, že možno čo som tu dokázal v hip-hopovej komunite, že teda sú nejaké výsledky, dajme tomu. A zasa tú hudbu cítim úplne ináč, jak som cítil predtým, lebo podľa mňa čím viacej človek stárne. Keď si porovnáš, ja neviem, 18 alebo 20 ročného chalana, ktorý vie, akú muziku počúva, tak je rozdiel, keď bude mať zase 35, že bude počúvať úplne inú muziku. Takže tu je ten rozdiel, že prišiel taký nejaký prelom, že počúvam možno nejakú inú muziku, ale samozrejme ja si vypočujem všetko, lebo keď si zoberieš, že to má 90 roky od premiéra. Takže jediná rapová téma, ktorá tam je premiér, lebo keď som aj tak rozmýšľal, tak iná téma sa tam ani nehodí. Iba rapová téma do premiérovky. Takže, neviem, rozhodne, každopádne je to prirodzený vývoj všetko. Okay. Mě teďka tak napadá album Kontrafaktu Bosk na rozlučku, nebyl to Bosk na rozlučku s hip-hopem, že jdete někam jinam. Jak to bylo myšlené? Víš, ako ty sa loučíš, vole... No, v tej dobe, keď sme to písali, tak ako boli nejaké, ja neviem, že dá sa povedať, že prvý album, tam nám všetci nadávali, že vydržíme rok. Maximálne 2. Presne tak. Potom išiel Bangoro, ten im úplne zalepil všetkým úplne papulu. Zase boli nejaké pochybovania a Boss na rozlúčku to proste celé završil tým, že úplne, že už odchádzame úplne pre, že čaute, máte sa. No tento album už cíti, že už je úplne inde ako Boss na rozlúčku. Takže tu už vôbec neriešim vôbec, minimálne tam úplne riešim, že čo som akože spravil, ale myslím si, že to už nikdo nezaujíma. Hlavně můžou vidět všichni, co si udělal. Hlavně, oni tě můžou teďka lidi vidět, jedeš vlastně turné tady po Čechách. My tady máme, jestli bych mohl poprosit, tady máme na to takhle plagátek pěkný, jede Rytmus, jede z tebe tvoje parta vlastně Kontrafakt. Můžete se kouknout na internet, tam to určitě máte, teďka dáme tady internetovou stránku na tyhle ty akce, takže tady můžete vidět Rytmuse přímo v akci naživo. Čiže je to k tomuto novému albumu. Ano, je to přímo. 30 koncertov po Českej republike. A dá sa povedať, že opakujeme to, čo sme robili minulý rok. A som rád, že to je. Hlavně se nemusíte bát, že byste přišli na nějaký špatný zážitek. Rytmus, co já si pamatuju, tak ty nepiješ vůbec, veď? Takže ten je vždycky připravený pořádně dávat, není ožralý, není svetovaný, takže to myslím, že stojí vždycky za to. Hele, já ti děkuju, že jsi přišel, přeju hodně dalších úspěchů a drž se, díky. Takže máte sa, tento album je hlavne o hudbe. Príjemné počúvanie.